Ahoj všem, máme tu Michala, mýho kamaráda, který mi půjčuje tuhle tu trojku, který má teď za sebou velmi zajímavý příběh cesty do... Do Bulharska. Bulharsko a Zlatý písky? Kousek pod Burgas. Aha, ok. No tak nám to povídej, protože to bylo hodně zajímavý. Ne úplně všechno dobrý. Jo, tak cesta z Prahy zhruba až na místo, konkrétně Lozenec, asi nějakých 1800 km. Cesta pro Teslu, tahle vzdálenost není vůbec žádný problém. Jediný problém na cestě tam bylo, že jsme chtěli vidět V3 supercharger nově otevřený v Sofii. A ten je v podzemních garážích, v hotelu. A on je od jedný, tuším, že do 6 do rána, ty garáže jsou zavřený a je tam telefon, přímo v mapě, kam se má zavolat a oni nás tam pustí. Zavolali jsme a nepustili. Bohužel jeli jsme tak, že jsme s tím spolíhali. Že jsme na to spolíhali a tím pádem jsme nebyli schopni pokračovat v cestě dál. To znamená, že jsme si museli vygooglit místní nějakou nabíječku, Kaufland, 50 kW a tam jsme strávili asi 2 hodiny nabíjením, protože nás bylo víc. Jo, no protože jste tady v partě, že? Jo. Kolik jste jeli vlastně aut? Hele, nakonec jeli jenom 3 Tesly. Jo. Což je absolutní. Dvě trojky a jedno Sko. A jedno Sko, jasně. No a tak to musela být docela i výzva na těch nabíječkách, ne? Když takhle jako jedete v partě, tak že jo, přece jenom jo. To už je jako, že najednou přijedou 3 auta, to už není úplně jako málo. Jo, tady se přesně ukazuje ten generační rozdíl, že trojka nabíjí zhruba jednou tak rychlejš jako Sko. To je přesně to, co jsem taky uvěřil. Takže my jsme dali vždycky přednost tomu Sku a my s trojkou buď jsme sdíleli výkon, anebo jsme třeba ani nenabíjeli, když bylo plno. Ale jako nikdy v tom nebyl problém, že bychom se nestihli nabít. Jo. No a zažili jste si trošku taky nějaký jako stresy s nějakýma nabíječkama, kde nějako, jsi se říkal, že tam byla nějaká fronta na benzínku nebo co? No to bylo až při cestě zpátky, ale já už jsem si zažil poměrně stres tam. Tam bylo přímo na místě u jiného hotelu nabíječka, klasická prostě Menekes 22 kW. Která byla primárně určená pro hotelové hosty. Ale nicméně normálně nás tam nechali nabíjet za zhruba nějakou cenu 0,3 leva. A normálně jsme v pohodě jako nabíjeli. Jako za kilowattu? Jo, za kilowatt hodinu 0,3 leva, což je, nevím, asi 4 koruny na naše, nebo něco takového. Jo, no, takže je normální tady. No. No. Sranda úplně. No, úplně nic. A stoupla si tam nějaký X-ko bulharský. A blokovalo tam tu nabíječku asi 4 dny. Nicméně pak nějak odparkovala, takže dobrý. Ale ten hotel už nás tam nenechal nabít. Aha, jako. Já úplně s malým dojezdem, den před tím, než jsme měli jet zpátky, jsem neměl kde v místě nabíjet. Takže jsem musel jít 62 km k nejbližší nabíječce, která byla opět plná. Aha. A museli jsme čekat teda, než nás tam pustí. Shodou okolností Slovák jako hodnej řekl, že nepotřebuje a pustil nás. Tam jsme nabili a byli jsme teda připravení na cestu zpátky. Při cestě zpátky byla úplně nejhorší věc, že jsme stáli na maďarských hranicích přes 12 hodin. Ježišmarja. To je jako něco strašného. No to je díl než můj rekord na ukrajinských hranicích, no tyjo. Já mám zatím 10, tyjo. Prostáli jsme víc času, než projeli. No a jak to bylo jako s baterkou, že jo? Protože to jako přece jenom 12 hodin, to už není úplně jako málo. Jeli jsme vždycky podle doporučení auta, to znamená, že jsme měli k nabíječce dojet s rezervou 16%. Ty vole. No a vždycky jsem tak dělal, a to někdy bylo jenom 10, jo, a stejnak jsem to tak jako dělal. No jasně, ale těch 16% bylo jen tak, protože stání v koloně, byť všechno vypnu, co jde, ale přece jenom displej se vypnout nedá a auto, když v něm sedím, tak taky ne, tak co hodina to procento dolů. Takže jsme k nabíječce dojeli asi se 1 nebo 2%. No, to tak ono, jako když si vezme, že to má jako nějakých 75 baterku, v podstatě využitelných je nějakých 72,
kilowatt hodin, tak ono jako 1% je vlastně 720 W, že jo? Hmm. Tak jako to není prostě nějaký jako astronomický číslo na to, že vlastně ti tady běží počítač umělé inteligence a další jakoby věci, takže jako ono to docela jako odpovídá, že by to mohlo být jako reálná ta spotřeba. No. Díky, že sledujete moje video. Jsem Ondra Bačina a jsem vystudovaný ekonom a marketér s praxí v informačních technologiích a marketingu. Pokud se vám líbí, jak to dělám, pak mě nejlíp pomůžete podporou na Patreonu. No, když je ta klimatizace ještě k tomu zapnutá, je opravdu vedro, což teda celou cestu jsme měli neskutečný vedro, tak to žere 2 až 3% za hodinu. Mm-hmm. Jo. Ale my jsme naštěstí tu kolonu prostáli v noci. Ty máš vlastně 2019, to znamená, ty nemáš ještě to tepelné čerpadlo. No, ale to myslím, že by mi nijak nepomohlo v těch vedrech. Jo, já myslím, že jo, protože to funguje na obě dvě strany, jak no, ale topení a procházení. No to tady musí být taky, ne? Na kompresor, na klimatizaci. No ale ono to chlazení má vlastně jako, ono to potřebuje třikrát méně energie pro to, aby to udělalo to chlazení. No, takže tím pádem ti to vyšlo teda jak, tyjo? 10 hodin, tak tu máš 10%, ty jsi měl 16, nicméně tam vždycky je něco ještě navíc, tak... Přesně tak, no dojeli jsme k nabíječce s 1 nebo 2%, no už si to přesně nevybavuju a pak jsem jel teda jako opatrně, abych tam dojel. Sice to bylo jenom 17 kiláků, ale... Jako od těch hranic. Od těch hranic, no. To jsi měl docela kliku, no. To já mám za ukrajinskýma hranicima taky nabíječku. Vlastně od toho Greenway, no, která je taky takhle. No a co tam teda ta benzínka, jako s tím, ty jsi říkal, že jste tam, no, jako, se nemohli ani dostat na nabíječce. V Maďarsku na poslední, jako poslední supercharger před Slovenskem, tam byla taková fronta k té benzínce, že jsme hodinu čekali, než se vůbec jsme schopni dostat k té nabíječce. No, a ještě navíc ze 4 stojanů fungovaly jenom 2. A sakra. A 7 tesel v řadě před náma. My byli 8. Takže jako opravdu jsme si tam postáli asi hodinu a půl na nabíjení plus hodinu benzínce. Takže jako 2,5 hodinky zase. No a navíc jsi si říkal, že nějak blbla ta telefonní síť, že byť vlastně ty si mačkal jako volání, tak vlastně to jakoby nechroupalo to číslo, nebo že se nedalo nějak dovolat. No, nedalo se dovolat, hned mi přišla SMSka, že mám zkusit jiný číslo, tam to taky nešlo. Číslo, které bylo na stojanu, taky nefungovalo. No, tak tam teda v Maďarsku, tyjo, tam evidentně Tesla má ještě prostor pro zlepšení teda. No, to určitě. No, takže celku navíc je tam většinou problém s těma záchodama, protože my nemáme ty forinty, nebo jo, s čím se tam platí. Jasně. A prostě oni to vyžadujou a nechtějí ti prostě zprostředkovat ten záchod, když máš kartu nebo eura, tak prostě si tam neškrtneš. Ani když si koupíš kafe, tak ti prostě nic nedaj, jenom o víkendech to funguje, myslím, nebo naopak, ve všedních dnech ti daj účet a na ten účet tě ona tam pustí, protože vidí, že tam je toaleta. Ale o víkendech tam nikdo není, obsluháte a ten automat, co tě pouští, ti neumí přečíst toho lístku, že chceš jít na záchod, takže jo, ty se vlastně nemáš ani jak legálně tam prostě vyčůrat. No, ale to nemají teda moc dobře vymakaný. No, to funguje i v jiných zemích takhle blbě teda, třeba Srbsko, ale tady to prostě jako zamrzí, no. No, ještě jsi říkal v tom Srbsku, který není vlastně v Evropské unii, že teda ti vypadnul internet. Jasně, vypadnul internet v Tesle, samozřejmě v telefonu je to logický. Nabízel mi operátor nějaký balíček za asi za 1200. Jak tam mohl být na datech, ale to jako se mi zdá nesmyslný. Jediná škoda, že ta Tesla tam ty data nemá, no. Protože jak člověk stornuje tu navigaci a chtěl by se navigovat jinam, tak má smůlu. No, to nejde už, no. Myslím si, že to jde jenom k superchargerům, ale jinak ne. No, já tohle to znám z Ukrajiny, takže tam my si pořídíme jako kartu, že jo, a tam je to za prostě za 40 korun. Máš měsíční internet bez omezení, tam to funguje trošku jinak, ty paušály. ale třeba když jsme byli ve Švýcarsku, to taky není součástí Evropské unie a tam třeba Tesla ty data má. Takže ono jako samozřejmě jako zase jako nechci nějak jako omlouvat, ale jako logicky samozřejmě, když si vezmeš, kolik Tesel asi jezdí v Srbsku, že jo, tak samozřejmě ty náklady spojený s tím tam rozjet jako tu síť jsou neúměrný vůči třeba tomu Švýcarsku, kde těch Tesel jezdí daleko víc, tak tam samozřejmě se jí vyplatí jako ten internet mít. No, registrovaných víc, ale průjezd Srbskem, myslím si, že Tesel bude hodně.
No, taky si nemyslím, že to bude nějaký... To je Turecko, Bulharsko, jako... tam těch zemí je prostě moc, kudy se jede. Hmm. A třeba těch Němců tam bylo 50% jako no, na těch silnicích. No a vy teda zpátky z cesty, kterou ti hlásilo, to jak dlouho? Kolik ti to hlásilo? Asi 19 hodin, včetně nabíjení. 19 hodin, včetně nabíjení, a jeli jste to jak dlouho? 36. Ježišmarja. Teda to si musel spát, ne? Někde po cestě. Jo, spal jsem na hranicích asi 10 minut a na jednom superčářeru asi taky 10 minut. Ty, ale jak to vůbec mohl dát? Jako, že... No, kdyby to nebyla Tesla, tak to nedám. Jako, jo. Já jsem skoro celou cestu neřídil. Jo, prostě autopilot to jistil. Řídil to autopilot, no. Jasný, no. Ty vole, to je masakr, ty. No dobře, hele, tak díky, Michale, za tvůj čas a za to, že se s náma podělil o tuhle cestu a zase někdy. Nemáš vůbec zač. Ať vám to proudí. Čau.